Dobrý den, jmenuji se Lenka Pešková a vítám vás na přehrávání videa Aktivní studium odborné literatury. Odbornou literaturu je potřeba aktivně studovat. Hledáme v ní specifické informace týkající se určitého vědeckého problému, které potřebujeme k nějakému konkrétnímu účelu, například k plánování výzkumu či k provedení rozhodnutí. Děláme to proto, abychom zjistili, kolik je toho o zkoumaném vědeckém problému dosud známo, respektive kolik toho bylo dosud publikováno. Toto aktivní studium odborné literatury má více fází. Nejprve zjistíme základní informace o problému a seznámíme se se základní terminologií v učebnicích a v encyklopediích. Podrobnější, komplexnější informace najdeme v přehledech a v odborných knižních monografiích. Na základě těchto zjištěných informací si tvoříme vlastní představu o zkoumaném vědeckém problému a formulujeme vědecké hypotézy založené na znalostech čerpaných z odborné literatury. Pomocí původních vědeckých prací si naši představu o daném vědeckém problému ujasňujeme. Svoje prvotní hypotézy pak potvrzujeme nebo zamítáme. Můžeme dokonce i dospět ke zcela novým, dosud nikdy nepopsaným zjištěním. Výsledkem realizace předchozích fází je pak námi vytvořený vlastní obraz skutečnosti v naší mysli, vycházející z dostupných informačních zdrojů a jejich uvedení do souvislostí. Zde je nezbytné podotknout, že nutným vstupním předpokladem realizace všech těchto fází je správné porozumění jak zkoumanému vědeckému problému, tak i studovanému textu. Tomu správně rozumíme, pokud víme, jaké vědecké problémy jsou tématem textu a jaké otázky si autor klade. Jaké závěry jsou výstupem textu a jaké jsou odpovědi na otázky položené autorem. Jaké argumenty užívá autor textu na podporu svých tvrzení. Odbornou literaturu studujeme nejen aktivně, ale i efektivně, hospodárně. To znamená, že odhadujeme, které odborné texty nám skutečně pomohou k dosažení našeho cíle. A podle toho studujeme jen takové množství odborné literatury, které jsme opravdu schopni aktivně prostudovat. Protože není v lidských silách zapamatovat si všechna cenná fakta, která jsme v průběhu studia odborné literatury načerpali, je žádoucí tvořit si výpisky, záznamy či excerpta, obsahující i citace používaných informačních zdrojů. Vždy se musí dodržovat citační etika a nesmí se porušovat autorský zákon. U myšlenek převzatých od jiných autorů je nutné uvést konkrétní informační zdroj.